víte, jak to je, náhody neexistujou. Richi, tak jak ty to máš s tím vzkazem? No já bych vám rád teďka, já věřím, že mnozí z vás už to tady dneska odpoledne spíš, to tady už slyšeli a zahrajeme vám to ještě jednou znovu, že vás tady teda přibylo. Ale to upravené textové verzi, že jo? S novým textem. Jo, s novým textem, já to mám připravený, no strašně moc verzí, takže vám zahrajeme nějakou další verzi. A o čem to bude? Proč vlastně tady hrajem? Aby jsme mohli do škol bez roušek. A ty máš jeden takový příběh, že jo, který se ti stal. Řekni v rychlosti, co se ti ve škole stalo s těma rouškama. Já vím, že jsi nechtěl, ale lidi to zajímá, že jo? Jo! No my totiž ve škole máme zakázaný na chodbě, že musíme na chodbě mít roušky, ale samozřejmě já jsem šel na chodbu bez roušky a učitelka mě tam upozornila a já jsem jí řekl, že nemám roušku, tak mě poslala k sekretářce, jenže já jsem jí řekl, že to je hygienická doktorská věc a řekla mi, ať si jdu do třídy, já jsem jí řekl, že půjdu do třídy, ale prvně půjdu na záchod, což mi ona nemůže zakázat. Takže paní učitelka sklopila zraky a šlo se na záchod. Takže přátelé, vzkaz je jasný, potřeba si stát za tím, co je správný. Tak jak to dělá Luboš, Marian a všichni lidi kolem volného bloku. A jsme nadšení, jaký lidi s jak rovnou a s pevnou páteří tato parta úžasných lidí dává dohromady. Takže jeden rychlej vzkaz hudební a pustíme, podpísky už se chystají, takže jdeme na to. Bojovníci za svobodu zavítali k nám, tak pojďte zpívat, přijejte se k nám, ať slyší až na měsíci, ktož jsou boží bojovníci. Nejsem tady na to jenom sám. Sing jo, jo. České lice, chcete dožít se letíce, neobětujte své zdraví vakcínám. Máme léky a vitamíny, máme léky a vitamíny, proč to neřeknete a tlačíte jedovatý vakcíny. My se nenecháme
Ještě jednou díky moc, kapela Flákanec. Jo! Tenhle ten song je hodně návykový. Hodně pozitivní. A chceš nám k tomu něco říct, jak tě to napadlo? Já mám pocit, že jsem něco podobného slyšel někdy z té Anglie. Pár měsíců zpátky, jak tam byly ty milionové protesty. Ta jedna sloka je tím inspirovaná, jak tam byl ten borec, co tam stál předtím na tom Trafalgaru a říkal tam nás je 99%, že jo, tam zpíval v angličtině. Takže jasně, že to není z naší hlavy všechno, to je společný kolektivní vědomí, ale jak to vzniklo? Hele, vzniklo to, když jsi říkal ten Jess Coleman tomu Frantovi Černýmu v tom filmu Rock Ďábla, že potřebuješ, správná parta muzikantů potřebuje silný kolektivní zážitek. A já myslím, že tady máme, přátelé, silný kolektivní zážitek, už asi rok a půl. Takže takové věci vznikají. Děkujeme za nový hit Volného bloku. Ráda se děje, ahoj.